Nech mě bejt! Lední medvěd takhle na začátek, to si děláš prču ze mě! Takže zdar, já jsem Excitron a tohle to je hra 7 Days to Die, konkrétně mod Winter Project, a to už druhý díl. Dámy a pánové, na první díl byl fajnohlas, doufám, že i dneska nazbíráme 24 lajků, neboli 2424 palců hore, protože sněhu je tady rozhodně dost pro všechny a stále je co tady proskoumávat. Ježišmarja, kdo tady nechal ten bordel? No dobře, no, tak já to teda ještě v rychlosti uklidím na začátek. Snažil jsem se vynést to tu nějaké odpadky, abychom tady měli místo na pokládání vlastních věcí, a čeho jsem si nevšiml na začátku je, že tady máme nadzvednutou podlahu, pod kterou se můžeme společně podívat, takže tady máme rovnou takový unboxing na začátek. Kdybyste věděli, o čem je tenhle ten mod, určitě se mrkněte na předchozí díl. Dává to hře úplně nový zimní kabátek, všechno je tady pokryté vysokou vrstvou sněhu, dává to taky úplně nové nepřátele a retexturuje to snad všechno staré, takže já si myslím, že je co tady rozhodně objevovat. Trošku si teda poničíme range, abychom se sem koukli, a našli jsme stež s náboji. No tak to mám radost, jsou jenom ty levnější a mohly by nám poškodit zbraň, ale já se vás upřímně zeptám, kterou zbraň, když máme jenom tuhlectu. Každopádně na to se ještě určitě dneska podíváme, pokusíme se dosáhnout i na pec, no a ideálně si sem dát taky ohniště. Nicméně ohledně pece už jsem se koukal, že na to potřebujeme celkem 10. level, což teďka ještě nemáme, ale už teď máme k dispozici skill point, který můžeme utratit, takže já ho rovnou dám do zdraví, ať máme k dispozici dohromady 110 bodíků. No a teďka se musíme, dámy a pánové, vydat na povrch. Nechám tady jenom nějaké blbosti a za chvilku sám ozvu. Tak jo, myslím si, že takhle asi dobrý. Možná si ještě přečteme rovnou kardio, ať jsme na tom dneska líp. No a já si myslím, že si můžeme přečíst i tohle, protože jak se tak znám, tak já si většinou ty recepty nechávám a potom mi ve výsledku po nějaké 60 dílné série 7 Days to Die zbyde plná truhla, takže myslím si, že nemusíme takhle moc šetřit, nabijeme si rovnou i ty steel sheepy, no a pokusíme se teda dostat se co nejdál. Jak vidíte, beru si sebou i náboje pro případ, že bychom našli nějakou zbraň. Asi by bylo dobré otevřít pak tyhle dveře, ale vzhledem k tomu, že ještě nemám ani opravenou sekeru, tak nejdříve se půjdeme skutečně podívat na povrch. Tady byly schody, ty už tady nejsou, budeme se muset asi nejspíš dostat nahoru po těchto schodech, respektive možná tady byly jenom jedny schody, ale zombíci, ty mají schody úplně všude otevřené, ne dveře, ty si prostě projdou úplně všudyma, jako já opravdu, ježišmarja, já jsem se tělek, já jsem zrovna chtěl říct, že nevím, jestli jsem v Plants vs. Zombies, nebo jestli jsem někde jinde, protože tady ty zombíci lezou i pod zemí. Nech mě bejt, lední medvěd takhle na začátek, to si děláš prču ze mě. Když se říká, že vám zima vleze do baráku, nepochopil jsem to původně takhle, ale ve skutečnosti tady skutečně, doprčit, už je tady dole, tady skutečně přišla zima za náma. No dobře, pozbíráme si teda naše věci. Myslím si, že se nám to hodí na všechny pozice, kde to původně bylo, tady si vezmeme nějaký naše šípy možná, nabijem si, no a jdeme rychle ven, dámy a pánové, tady nezůstanu ani o minutu déle, krom toho, že tady bydlím. Však to znáte, ne, tohleto zimní radovánky, všichni jdeme ven, dokud to jenom jde, já se to tady možná rovnou označím, no nechceme domů, protože tam je velký zlej medvěd, který nám každý ráno dělá kakao, ahoj mami, mám tě rád, no a ve výsledku se těšíme za kamarádama. Nevím teda, jestli já jsem teda chtěl jít za svýma nemrtvýma kamarádama ven, ale proč bychom to tady nemohli trochu projít. Dobře, v rámci toho, že už máme nějaký zkušenosti se 7 Days to Die, tak bychom snad podle nějaké střechy mohli poznat, jestli se tady někde nachází nějaký obchodák. Protože v obchodáku by mohly být, jak víte, jak zbraně, tak by tady mohlo být jídlo, mohly by tu být nějaké léky a medvědi, super. Medvědi. Podle mapy asi nepoznáme, co z toho je obchodák, co? No, to by bylo velice obtížné, takže to asi ne, nejspíš. Tak se tady trošku porozhlídneme a něco nás určitě zaujme. Protože tyhle ty vraky, co tady kde parkujou, a tyhle ty zříceniny, co se tady tak jako povalujou, tak nejsou úplně to pravé ořechové. Hledáme rovnou střechu, dámy a pánové. Nejsem si úplně jistý, co je tohleto, ale vypadá to docela rovně, no a kdyby náhodou nás to zklamalo, tak tady máme teda survivor cestu označenou torčkama, to znamená, že tam na půdě by potom mohl být nějaký velký stež. K tomu se ještě dostaneme, v každém případě rovnou si opravíme lopatu, ještě seženeme jeden kámen tady a opravíme si sekeru, doufám, že tamhle ten se nás nevšimne, sportovec jeden, no já se bojím, že už se nás všimnul, jste ještě daleko, ještě jste daleko, opravíme si sekeru, tak a můžeme jít do vás, stejně potřebujeme sbírat i levely. No teda, tak to by chtělo se taky trefovat asi. Tyjo, ten je dobře retexturovaný, ten motorkář.
Akorát nemá motorku. Ale to už jsem zvyklý v 7 Days to Die. Tady potkáváte roztleskávačku, co nemá oblečení a... No dobře, to ještě sedí. Ještě, že ty máš oblečení. Tak, pojď sem. Lehni si rovnou, když už jsme u toho. A zůstaň ležet. Povídám ti. Zůstaň ležet. Díky, vrať mi šípy. Tak. Se taky moc nepřibližuj. Mě vidí, bohužel, no. To je škoda. Jsme si mohli použít aspoň stealth. Ale nevadí. Její damane, přímo do ořechu. Nevím, jaký cukroví máte nejradši, ale ořechy jsou fajn. Akorát, když vás do nich trefí citron šípem, tak to určitě jako nechcete. Tak to bychom měli, další skill point level 3, to se rozhodně hodí, teď si ho do ničeho dávat nebudeme a zkusíme se teda mrknout sem. Těžko říct, kam by to vlastně mohlo vést, takže vyházíme ten sníh a jen tak jako nakoukneme dovnitř, kam to vede. No, do nějakého skladu možná, vidím tam ventilačku, vidím tady nějakou díru. Vidím tam nějaký modrý nohy. Dobře, tak buď je to nějaká nová móda, nebo nám tady někdo fakt mrzne. To chce klid a nohy v teple, řekla babička a strčila nohy do mrazáku. Lež, prosím tě. Dobrý. Díky. A vrať mi šípy. Tak jo, tohle to je jeden z takových těch domů. Počkat, není to taková ta garáž? Co vedle se má zároveň i dům a jde tudy proskočit? Není, ale dá se skutečně tudy proskočit alespoň dolů. Počkejte, něco v odpadcích. Ja, lepidlo. Jako to by mě mrzelo, kdybych tady nechal. Lepidlo je hodně cenné a pochybuju, že tady budu nacházet nějaký mršiny na cestě, když je všechno zaskládaný ledem, takže to se nám hodí. Swimmer, to fakt nebudu asi potřebovat, tady bude všechno zamrzlý, se skočíme dolů. No a já doufám, že tady nebude moc nepřátel, tyjo. Rozbijem obrazy, než někdo přijde. Tak, jsem dobrý vandal, co? Vandam. Tak, ty si lehni. Nebo tak, taky to je varianta, že jo, udělat si z hlavy ohňostroj. Tak a když už jsme našli tady nějaký oblečení, tak si ho rovnou oblečeme. No, tohle je lepší, no. No, asi cold resistance nám bude hodit trošičku víc, bych řekl. Takže tak. Ježišmarja, jsem nečekal, že bude takový zájem o mou maličkost tady. Tak, dobře. Doufám, že tady najdeme první střelnou zbraň, protože mám tolik nápojů, že bych si s nima mohl, já nevím, zahrát do cokoliv vlastně. Šachy bych si mohl zahrát, tolik druhů figurek tady mám. Tak jo, někdo další, vraťte mi ty šípy. Možná někdo přijde, zatím tady nikdo asi není. Jsem rád, že jsme našli dům, který není zase tak moc okupovaný. Co v záchodě, není zbraň náhodou? Není zbraň. Teď najednou mě to zklame, normálně v záchodě, vždycky zbraň, dělali jsme si z toho srandu, memísky na Citredit a tady najednou nic. Co, pane, máte něco sedící bíku? Ukáž. Pane, no bohatý indián, to jsem rád, že máme další náboje, další figurky, naší šachové partie. Nádhera, kulich tady máme, no ty vypáš, taky fešácky. A máš něco? Máš něco? Že by i zbraň? Ne. Ach jo, oni mě tady budou normálně trolit. Ta hra si se mnou skutečně chce zahrát šachy. Dámy a pánové, řekněte mi, kdo z vás umí hrát šachy. Nabijem si, počkáme, až to otevře, jak konzervu. No tak. Krása. Jsem tě rovnou pochválil, takhle jsem tě obdařil za to, jestli to zvládnul otevřít. A teďka lehni. Díky. Jože, já jsem se takhle. Vy jste to možná slyšeli, ale já ne. Já mám sluchátka dole, jak vidíte, ale ty vogo, tak toto je horor. Kdo se like, tak like, kdo se nelike, tak taky like. Tak uděláme menší průzkum, pak z toho bude nějaká statistika pěkná. Ale ještě strané, takhle se to nedělá. Já ti povím, jak se to dělá, tu máš. Tak, vraťte mi šípy, dejte mi všechno v oblečení, co máte. Jsem nějaký divný bandita. No ještě necháme puštěnou vodu a budou z nás mokrý banditi. Odpadky. No dobrý, zase nějaký manuál. Tak na to mrkneme, Vadim zpíval manuál. Nechceme ne třeba, ale já si dám klidně. Lehni. Dobrý. No takhle zblízka. Je to docela šlupka, no, dostat ode mě. Přes kokos. Ne, teď ta nic nemá, ale tady byl ještě obraz, možná ne. Jo, a koukám, že tady nám takhle odstává trošku stěna. Co pak by tam asi tak mohlo být, že by nějaká zbraň pro citrona? Prosím pěkně. Já bych vybral cokoliv, pec. No, léky, jo. Tak jako taky nemáme, no, tak okej. Ale já vám něco povím. Tady v té hře je důležitější mít zbraň než mít léky, protože si je můžete aspoň držet od těla. Ve skutečnosti jsou léky určitě podstatnější, ale tady teda, no dobře, no, tak snad ještě něco najdeme, nic. Tak, co máme zde? Koupelna, tady by snad mohlo něco být, ne? To mi neříkej, že tady není zbraň v záchodě. No není normálně, jako je tam něco podobné zbraní, taky to můžete házet, ale...
No, řekněme, že to není etické zrovna. Dobře, tohle to zkusíme otevřít. Tady máme aspoň nějaký zásoby jídla, to se hodí. Hlavně nekliknout pravým tlačítkem, to bych se cítil fakt trapně. A když už jsme u toho, tak to jídlo rovnou dáme, protože máme celkem málo staminy. Tak ať se nám navýší. Jo, dobrý. Je tam i něco víc než jenom zkažený sendviče. To taky potěší určitě. Takže use. Tohle to je lepší na cold resistance, koukám, takže tyhle ostatní věci budeme moc skrepnout. Jo, tohle si můžeme nasadit, tohle skrepneme. Tohle to by bylo na všechno, ale nope, jsem na tom lépe. Tak. O, tady máme chemistry set, super set malého chemika, máme tam aloe. Aloe taky nevím, jak bych tady sakra sbíral, takže je asi dobrý, že jsme ho našli prostřednictvím teda vykrádání domu. Když tady jsme, tak aspoň trochu aloe, že jo, se zregenerujeme. Můžeme si to udělat potom léčivý obvazy vlastně. No tak to je dobrý, tak to. Já mám pocit, že tady není upravený loot, abyste nacházeli věci, které normálně byste nacházeli v přírodě, ale tady to jaksi není možný, že jo. Tak máme něco nastavení rovnou. Já se pokusím otevřít ten safe, no ale tak to bude na dlouho. Tak to bych se sem spíš potom vrátil a ne. Víte co? Já to tady zaházím sněhem a pokusím se otevřít ten safe. Vy zatím máte aspoň prostor dát mi like. Cože, to můžu házet? Jo. Takže jenom šípy nějaký a nějaký broky. Dobře, já se teda spíš se těšil na zbraň, otevíral jsem to v podstatě zbytečně, ale na druhou stranu já věřím, že někdy se mi tohle to určitě hodit bude. Vykraftil jsem si taky zároveň u toho nějaký sníh, dal jsem si dokonce i, tohle bychom mohli otevřít, mimochodem dal jsem si i jeden skill point do minování, aby nám šlo to rozbíjení trochu rychleji. No a ujasnil jsem si, že by to chtělo se porozhlídnout víc po okolí, teda jestli tam třeba není jiný druh budovy, protože tady sice můžou být zbraně, ale daleko víc by jich bylo v obchodě se zbraněma, logicky. Nebo případně v military základně, kde ale je problém, že je hodně tlustých dveří, takže tam to chce už cestovat třeba i s krumpáčem. Tak jo, já se tady jenom na chvilku zalezu, srovnáme si trošku věci v inventáři, konkrétně něco můžeme úplně v pohodě poskrepovat, léčit se nepotřebujeme, hele, cooking potřeba už doma máme, nějaký short pipey, pokud vím, už doma taky máme, doufám, že zjistím, že tam nejsou a potom pro ně znovu budu muset běžet, to by bylo úplně skvělý, no tak tyhle jsou daleko lepší, takže tohle to můžeme taky skrepnout a hele, mohli bychom si udělat knife. No tak to je skvělý nápad, tak si uděláme určitě knife, barbed wire, ještě něco dalšího, duct tape si můžeme když tak udělat, nějaký stavební bloky už, já myslím, že takhle v pohodě, spíš si půjdeme nazbírat taky nějaký kámen, ale stejně to tady ještě proběhneme, protože samozřejmě tady můžou být různé věci, na které jsme zapomněli a konkrétně třeba nějaký magazíny by nám určitě mohly pomoci. A není tady nějaký secret stash třeba ještě? No secret stash tady sice není, ale je tady jeden secret fešák, co se ke mně chtěl dostat. No dobře, v každém případě to nemusíme řešit. Tak vezmeme si sníh, vystavíme se tady zase nahoru dírou. Tak pokud vím, tak tudy jsme asi přišli. Jo, super. Tak můžeme vylít zase nahoru. No dobrý, ale on nás to vlastně bude schazovat. Tak vylezeme takhle nahoru. Tak, yes, jsme na půdě. A tamhle tudy rovnou ven, a nebo možná radši tudy, to bude ještě lepší, opatrně hlavně. Tak, a pod sebe, no, nádhera, kopat pod sebe, je nebezpečný, stavit pod sebe je ok. Dobrý, tohle bychom měli, teďka teda pozbírat nějaký kameny, ať si můžeme zase vykraftit zpátky lopatu, nevím, jestli si všimli, jsem ji rozkraftil, a taky ať můžeme udělat ohniště. A mrkneme ještě do tohle z toho domu, co tady máme, protože jestliže tady jsou torčky a je to jeden z domů, který byl vybraný v generaci světa jako Survivor Doom, tak tady určitě zbraně být můžou. Nakoukneme nejdřív sem, jestli jo, tohle to taky někam vede, tak to tady rozštípem, vidím tam dokonce i zombáka, tak možná jestli nestráží nějaký ten secret stash s nábojema se zbraněma. Hele, skutečně, že tady je něco, tyjo, tak to můžeme rovnou vybrat. Nějaký jídlo, ne? Ne, bohužel, nic takovýho. Tak tohle taky rozštípem. Jako vejš můžeme jít kdykoliv, jo? Vidíte, že torčky tam pokračujou. Ale kouknul bych se určitě i sem, protože třeba tam vedou schody. Nevím. Rozbiju to. Zemři. Ne, on tady čeká normálně ve skříni, aby na mě vylezl, až budu procházet ten dům, tak to teďka rozhodně nebudu dělat. Tuplem, když vidím, že tady čekají takový hajdaláci, jako je on, a spíše se vystavíme skutečně nahoru. Tak. A tady to teda za pomoci lopaty odházíme. Vede to dál? Jo, koukejte normálně, tady je jakože okno takhle. Jo, to je fakt úplně nový rozměr, jako když musíte odhazovat sníh, abyste se někam dostali. Když to je jako den poté. Fakt je to zajímavý.
Jako jestli chcete, tak v tom můžeme pokračovat i v lednu, jako mě 7 Days to Die série už nějakou dobu chyběla. Občas mi někdo napíše třeba, Citrone, natáčej to s Vedrym, nebo já nevím, Citrone, natáčej to s někým. Já už takhle, jakoby, jak natáčím s Bauchičem, s Nakašim a Sportym, tak vlastně já pořád čekám, až se na mě někdo udělá čas a nemůžu skoro nic točit sám, takže tohle je docela příjemná změna. A mimo to, Vedryho jsem už kontaktoval jak osobně, tak na YouTuberingu, tak jsem ho kontaktoval už přes Instagram, tak i přes Facebook a zájem nemá, ale tak třeba sponěčová někdy, já nevím, zastreamujeme něco, jako je můj malej sen, ale tak třeba do budoucna. Dobře, no, tady to rozbijeme, se skočíme dolů, otázka je, jestli tady něco bude, nebo jestli jen tak vpadnu do baráku, kde mi něco sežere, to se dozvíme, no super, tak jo, tak někdo mi přišel odpovědět, to se dozvíme za okamžik, vrť mi ten šíp, prosím tě. Dobře, použít, máme něco, co můžeme ještě použít, můžeme toho víc utáhnout, to si klidně přečtu. Jo, ale my na to nemáme asi sílu, ale můžeme si přečíst klidně heavy metal, to je jedno. Olympic swimmer, hele jo, pro mě, za mě, zabírá nám to místo v inventáři, takže proč sakra ne. Landmine asi si nemusíme úplně teďka brát, ale radši se napijeme a dáme si chili, protože to jednak zabírá místo v inventáři a druhá k nám to zvýší staminu, kterou můžeme aktuálně mít, tak scrap. Dobrý, tak jo, se skočíme dolů, prosím, ať tu nikdo není. To bych si možná přál moc, ale zatím to vypadá, že tady fakt nikdo není. Tak prohlídneme si tady něco pobrat, můžeme si tady potom vytěžit nějaký kosti. Vidím, že tady je baťůžek. Prosím, prosím, ať tam je zbraň střelná. Nope. Dobře, ale máme tady aspoň svíčku. Můžeme si domů vzít svíčku. No to je výtečné, to jsem si vždycky přál. Tak jo, kabát si určitě můžeme vzít, ale my už jeden máme, takže ho skrepneme a budeme z toho mít aspoň cloth. Přemýšlím, že bychom možná mohli. No, rozeberem to tady. To mi neříkejte, že tady měl jenom jeden baťůžek, to by mě mrzelo, ale vypadá to, že tyjo, na nic jiného se tady asi nedostaneme teďka. No tak jo, tak si prosekáme cestu ven. Jestli mě napadne, kudy tady pokračovat, tak rozhodně pokračovat budu, ale spíš si najdeme asi nějaký jednodušší loot, protože proazovat tady ten sníh oknem nemůžeme, jelikož za oknem je taky sníh, takže radši vyrazíme asi ven. Nebo napadá vás, jo tudy, no jasně, tady to je. Já jsem si říkal, že to musí být někde poblíž. Brokovnice, no tak to je skvělý, až jste si říkali, Citrone, bylo to tam, ale zároveň jste věděli, že až půjdu o tu, takže to určitě seberu. A nebo jste si říkali, já jsem Pakosaurus, nezvládnu to, to je taky možné. Do prčic a ty seš co za Pakosaura? Lehni. Ha, dobrý. Ne, musíme pryč. Medvěd, prase, všechno, použij tohle. Tak jo, to bylo tak. Umřite to, Berto. Dobrý. Ještě, že nejsi 2,5 chlapa. To bych tě nemohl zabít, to bys byla nejlepší postava. Tak. Někdo nahoře? No to víte, že někdo je nahoře. To by nebylo přece zadarmo. To by nebylo ono, že jo. Ani když je Black Friday, tak není všechno zadarmo. To je hezky vypočítaný, abychom si zaplatili. No dobrý, tak vrať to sem. Ježišmarja, kolik vás tam je? Co to je za party? Tohleto já nepořádám, to mi neříkejte. Tak, zemři. Fuh, kalit až za hrob, jak vidím. Trošku se vyléčíme, měli jsme tady někde ten aloe krém. Možná bychom si mohli spíš udělat ale bandážníka. Jo, na to ještě neumíme. Dobrý, tak to použijeme aspoň takhle teda. Trochu nás to vyléčí. Dáme si painkillery, vodu máme, případně můžeme převařit potom. Už máme i cooking pot, brzo budeme mít i kameny na náš první campfire. Tak a tady by mělo být nějaké další jídlo. No super, anebo jenom plasty. Dámy a pánové, jak vidíte, dneska jsou v jídle jenom plasty. To není tlachání, tady to skutečně nacházíme. Vitamíny, ale vitamíny ty jsou důležité určitě. Ale ve vitamínech jsou taky jenom plasty. Ne, dobře. Tak jo, dáme si aspoň Vitoše. Když už je teda máme, ať to netáháme sebou. Jo, a tady už jsme byli, akorát jsme se sem nekoukli. No okej. Tak jo, něco jsme teda pobrali, našli jsme brokovnici, což jsem rád, protože konkrétně do brokovnice máme hromadu nábojů, takže si ji dáme teda na druhý slot, nabijem si ji, ona je dokonce i nabitá, no tak to je krása. Dobrý, a můžeme teda se vydat vstříc městu a zkusit najít teda ten obchodák. Tak jo, jsme venku, dobrý. Rozhodl jsem se vypít murky water, protože lepší je se podělat, než umřít, to je takový moudro do života, doufám, že to využijete dobře. Sem teďka nepolezeme, určitě se sem potom vrátíme, ale teďka ne. Přemýšlím, že bych to tady nějak označil, abych věděl, že to je určitě tady, že bydlím zde. Možná si tady uděláme takový menší slope a potom se skočíme na naší sněhovou střechu. Zajímalo by mě, jestli na sněhu vůbec máte fall damage a myslím si, že to brzo zjistíme. No tak,
Jo, dobrý, dobrý. Minimální, minimální, ne-li žádný. Tak jo, a teďka teda se porozhlídnout po nějakým tom obchoďáku. Hele, se zbraní se cítím daleko jistěji. Opravdu mě zajímá, jak tady může vůbec vypadat sedmý den, jak to vypadá, když je tady Blood Moon. Jestli ty zombíci se spawnou totiž v nějakých těch mezerách kolem domu, jo, tak se nahoru nikdy nedostanou. No a jestli naopak se ty zombíci spawnou všichni na povrchu, tak je krásně všichni uvidíme. Jako mohlo by to stát rozhodně za to. Stavte se, když tak dneska na streamu, jestli chcete od 8 hodin. Nevím, jestli zrovna dneska budeme hrát Sundays to Die, ale minimálně se o tom můžeme pobavit, případně jestli tenhle ten mod máte, tak mi můžete přijít dát nějaký tipy a jestli ho nemáte, tak odkaz na to máte dole v popisku, jestli jsem na to nezapomněl. Tak jo, víte co, rovnou si tu brokovnici zkusíme. No, ale ne úplně, trošku to děláme taky manuálně. Tak, nic z tebe nepadlo, škoda. Ty jo, ale počkejte, tamhle vzadu něco vidím. Není to náhodou lehce přístupný baráček? A nejseš ty náhodou trouba? Ježišmarja, peso, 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 já nechci zabíjet, nechci... Co s tebou mám dělat, mi řekni? Já tě... Fakt... Proč? No dobře, no, tak aspoň máme skill point, máme taky kůži, ta se nám bude hodit na měch, určitě k peci. Kolik kůží? 5? 7? Já si myslím, že takových 12, že bychom mohli aspoň dostat. Nebo 10? Nevím, jo, 12, dobrý, odhad jsem to, krásně, to si už budeme moci udělat billows brzo, kolik procent, 20, ne, myslím, jo, 20, jo, short iron pipy, dobrý, to už máme, případně ještě nějaký najdeme, a hele, tady jsou všude takhle dané mříže, tudy by šlo teoreticky dovnitř, ale já mám možnost, dámy a pánové, jít rovnou nahoru, teoreticky, pokud si uděláme nějaké sněhové bloky, tak se tam můžeme vystavit 42, to je decentní počet sněhových bloků, bych řekl, co z toho nepotřebujeme, lopatu potřebujeme všechno, my vůbec nemůžeme nic dát do háje, tak dáme do háje aspoň ten nůž prozatím, tohleto si můžeme teoreticky opravit, no a barikády, proč sahám sebou barikády, pro boha, no to mi někdo vysvětlí určitě brzo, věřím tomu, tak, jeden sníh, co to je? To je supisko! Tak to rovnou zabijeme taky, není problém, tak a rovnou to taky možná vykostíme, když už jsme u toho, nějaký peří se hodí na šípy, tak, šíp si ještě vezmu zpátky s dovolením, vyskočíme nahoru, takhle, levitující sníh, díl druhý, lepší než mrtvý sníh, i když to je dobrá komedie docela, tak, takhle, dobrý. Fuh, dokončíme s craftěním, opravte mi sekeru, tak máme tady jinak mimochodem compound bow, už jsem se koukal, že to má menší damage než ten náš, ale jakmile najdeme třeba nějaký vyšší level, tak samozřejmě to bude výhodnější. Tyjo, dobrý, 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 tahle taktika vystavit se nahoru, ta mě zachraňovala hlavně ze začátku série 7 Days to Die, protože člověk nechtěl prostě bojovat s těma zombíkama, co jsou dole v patrech a teď najednou máte všechno jako na dlani, stačí akorát přijít k tomu domu a otevřít to jako, ne jako obyčejnou konzervu, ale jako takovou tu konzervu, co má takový to ouško, že stačí jenom zatáhnout a ona se otevře sama, dáme si murky water zase, ať neumřem, a možná by to potom chtělo nějaký jídlo, že tak máme rotten flesh při nejhorším, nebo si něco uvaříme, až dojdeme domů. Dobrý, jsme tu, dámy a pánové. Teďka mi krejte záda, jo? Tohle nebude jednoduchý. A nebo to bude úplně nejvíc jednoduchý. Jestli se nepropadnem dolů, to by bylo blbý. Suitcase, ok, nějaký náboje. Tady jinak nic. Aha, už to vidím. Musíme to vyřešit bez brokovnice, ať to není moc hlasitý. Jo, tady někdo leze po čtyřech, silvestrovská party proběhla, jak vidím, dřív než měla. Dobře, ale no tak. Tak, to by bylo, ještě jednu. Musíme se koukat hlavně všude kolem sebe. Tak, mrtvej, tuhej jako nikdo druhej, vrať mi šípy, prosím tě. Tak a teď se musíme podívat všude kolem dokola, kde tady je co schovaného. Občas něco bývá i takhle vevnitř, ve prostřed té místnosti. Ale hlavně se povalují různé tašky kolem dokola. Takže to by měl být ten nejlehčí loot. Tady máme mimochodem magické křeslo, tady si někdo asi dělal trůn. Je zajímavý, že každý dům má svůj příběh. A nevím teda, co bych vyprávěl tady, jestli tady žil král bramborových lidí, za kterým poletíme na třísedladlovém koberci, lítajícím, je to možný. Jestli znáte někdo referenci, tak napište schválně, z čeho to je. Bota, jedna bota, no to je krása. Ne, ale boty myslím, že ještě ani snad nemáme, takže to se rozhodně hodí. Ukaž, co máš. O, set malého chemika, uhlí, nevím, kde bych tady bral, takže to se rozhodně hodí. Tak jo, přichází čas na brokovnici, shotgun time. Lehni, prosím tě. No, to se moc nepovedlo. Tohle už dodělám. Tak, přebijem si. Jinak se k nám jdou všichni podívat, mě to nevadí, já si je klidně zastřelím. A lehce to ještě vybereme tady. A
a potom půjdeme do dalšího domu, protože nechci tady skončit pohřbený pod sněhem. No super, zase nějaký schnělej sendvič. Já se bojím ale, že ten schnělej sendvič brzo budeme muset použít taky. Takhle, mohl bych určitě pokračovat v tom proskoumávání tady, taky bych tam určitě něco našel, ale no super, bezva, nejotravnější pták na divokém západě, pojď sem. No, dobrý, si tě aspoň vykostím, když už jsme u toho. Ale jinde bude loot určitě zadarmo. Tak, nebo tady něco vidíme, přímo tady, protože to vypadá zase jako takovýto okno, kterým by prolejzal survivor. Tak, use. Možná máme nějaký skill point, máme, tak bychom si to mohli dát do síly a třeba do motherload, jestli tady je. Jo, můžeme si koupit motherload. Ne, my si to teďka nemáme zlepšené automaticky, možná jo, tak já si radši dám, nebo respektive z toho manuálu, tak já si to možná radši dám sem. Nightstand, super, máme goggles. Jo, ale tak to je docela dobrý, protože koukejte na to, my už vypadáme docela steampunkově aktuálně, jako to už bude docela pěkný nafocení miniatur tohleto. Lehni. Jako já nevím, každý chce určitě dostat něco do břicha, jo, kolem Vánoc, to souhlasím, ale nevím, jestli teda broky jsou přesně to, co jsi spřál. A hele, peněženka nebo kabelka. Dobrý, velká peněženka, ale už máte velkou peněženku a nemáte v ní nic, tak ono je to k prdu docela. A tady zase něco, náboje tentokrát. Dobrý, náboje. No bezva, máme tady další zájemce o nacpání břicha, bezva, tak ležte dál. Já si zase dám murky water, ať tady neumřu. Tak a budeme muset brzo domů, protože se nám tenčej zásoby. Něco v záchodě? Já furt čekám tu pistoli, kdy se tam objeví ta pistole. A super léčivý obvaz, to je věc, co určitě použiju teďka, protože další antibiotika, respektive teda další painkillery, takže analgetika proti bolesti si teďka nemůžu teda dovolit. Dobře, tamhle máme další šmejďáky, no ale vypadá to, že tam je obraz, tak tam by zas něco mohlo být. Tady je to vždycky dilema, jestli budete plýtvat náboje nebo nebudete. To normálně v 7 Days to Die můžete aspoň zdrhnout oknem, tady ale ne. No dobře, no, tak to tady trošku rozštípem. No já nevím, jestli bych to nenechal spíš na nich, možná jo. Vyskočte, nechte se zastřelit. No a se ještě zvedne. Zatím rozbijem tohle. To vidíte, jaký jsem věštec, já jsem si to myslel, se ještě zvedne. Ani nekoukám na ty health bary, to bych možná měl. Tak, pojď, nech se zabít. No, nebo se vykrůcaj takhle, to můžeš taky. Tak, lež. Dobrý, a no tak, pusť mě dovnitř. Indiáne, prozraď svá tajemství. Ne, počkejte, ušetříme šíp. O hele, kdo to k nám jde? Máš něco? Jo, set malého knihlika. Papíry, ne, myslím, že ho potřeba nutně. Možná jestli chceš ubalit něco, ale pro pána Jána. Řekněte drogám, ne, dámy a pánové. Tak. Jak si tady čilí, jak si mává nožkama. Dobře, a hlavně, že jste spokojení tady všichni, to jsem rád. Já teda jsem bohužel už bez vody a taky dokonce jsem teda i bez jídla, ale jinak jako, jinak v pohodě. Jídlo a vodu zasílejte na adresu, ne dobře, ale pokud byste mi někdo chtěli poslat balíček, tak víte, že se mi asi můžete ozvat na mail klidně, který je na webu mekcitron.cz a já dávám adresu spolužačky bejvalý, která je takový můj vycvičený PO box, takže můžete klidně něco poslat, ale já jsem si na unboxingy nikdy moc nepotrpěl, protože mi to přišlo jako takový, že brání o balíčky od youtuberů. Ale zároveň taky skladování blbostí, jak o tom vlastně točili video Mad Bros, to možná někteří víte, tak tohle to možná odstraníme takhle. Oni už měli vlastně potom plné police všeho možného blbostí, hlavně z Kinder vajíček třeba, a to fakt nechcete skladovat. Brokovnice po ruce, nabijem jí po roce, a dobrý bedna od whisky, to se hodí. Jako i alkohol by se tady hodil rozhodně, a to ne kvůli Silvestru, ale taky se z toho kraftí různé věci, já mám vlastně jenom jeden k dispozici teďka. Tak se mrkneme rovnou, co je i tady, a neodstává tady ta stěna vpravo? No, neodstává. Tak, ještě to nemám úplně zmáklý, i když tyho máme x epizod ze 7 Days to Die, tak si fakt nepamatuju všechny různý skrýše v domech, že bych tyho měl všechny budovy nastudované, ono to ani nemá cenu, protože oni vám potom nějaký budovy odstranějí ze hry, nějaký tam zase přidají. A nemáte v tom přehled, ale co v každém případě vyma doporučuju, tak je nerozbíjet úplně všechno, ale snažit se k tomu dostat takhle myší, ono to občas totiž jde. Tak, scrap, možná bychom mohli scrapnout i ten compound bow, protože to teďka stejně nepotřebujeme, i ten range asi scrapnem. Tak a sheep, ten můžeme taky scrapnout, jeden jedinej. Dobrý, tady něco, nějaký úplně levný loot tady není k dispozici. Tyjo, to vypadá dobře, počkejte, polární noc, ježišmarja, píseň proti trudomyslnosti to chce. A nebo to tady jenom rychle proběhneme a poběžíme domů. Jsem úplně zapomněl, jak rychle tady padá soumrak pro boha. No super, trošku víc vody.
nějaký léky, vana je čistá, tak jsme zkontrolovali vlastně úplně všechno. Ježišmarja, jdeme ven, dámy a pánové, musíme se rychle přesunout domů. Tady už totiž končíme, tady už nic jiného asi nenajdeme v současné době, takže hop ven. Tak a kde bydlím? Támhle tudy bydlím. No tady máme ještě nějaký blizzard, se nám tady objevuje. Dobře, dámy a pánové, já si myslím, že tohleto by pro dnešek stačilo. Rozhodně jsme si našli docela dost věcí. Pokud byste chtěli vidět další epizody do 7 Days to Die, tohletý naší mini prosincový série, rozhodně hoďte palec nahoru, ať jich tady nazbíráme aspoň 2424. Uvidíme se tady zase příště, pokud tohleto splníme. Zatím se mějte a případně, když to nazbíráme, tak u třetího dílu si dáme soutěž o klíč 7 Days to Die. Těším se na vás a máte doufám dobrou motivaci. Zatím a čau čau!